Pokud má někdo doma předměty, které už nechce používat, kterých se chce zbavit, nemá na ně místo, koupil si novou skříň třeba, tak tyhle věci my jsme schopni zde uskladnit a za nějaký poplatek je předat dál k dalšímu používání. Čelouněný nábytek přijímáme v podstatě individuálně. Pokud je to evidentně čisté, v pořádku, známe původ, tak to můžeme do toho projektu zařadit, ale jinak nechceme riskovat, že bychom někomu předali nějaký předmět, který není zkrátka hygienicky způsobilý. Další výjimka se vztahuje na elektrozařízení. To není možné poskytovat dalším občanům právě z bezpečnostních důvodů. U toho elektra je potřeba provádět revize, kontroly, opravy, na což není kapacita, takže vyřazené elektrozařízení předáváme v rámci zpětného odběru k dalšímu zpracování. Vybrané finance z Reuse Pointů jsou darovány společnosti Městské lesy, která vysazuje nové stromy.